exkluzivně nabízíme k prodeji skvělou investiční příležitost v turisticky žádané lokalitě Lipno nad Vltavou. Jedná se o zaběhlý apartmán 1+KK o velikosti 51 a 20 metru čtverečního. Velkou výhodou je příčkou oddělená ložnice od obývacího pokoje s kuchyní. K bytu také náleží částečně zastřešená pergola o velikosti 13 metrů čtverečních a terasa 31 metrů čtverečních, ze které je krásný výhled na jezero. Součástí ceny je také vyhraněné parkovací stání. Apartmán je plně vybaven a splňuje veškeré nároky náročného uživatele. Doporučujeme prohlídku.